Životodárná voda. My si často význam vody moc neuvědomujeme, protože vodu stále zatím máme, ale jsou místa, která jsou bez vody, tedy bez života. A věřte mi, že v budoucím čase nedalekém bude voda jedním nejžádanějších artiklů. A opravdu si myslím, že vodu je potřeba uctívat, děkovat za ní Bohu Stvořiteli a opravdu uvědomovat si, jaký je to nesmírný dar, nepostradatelný pro život. A tak tyto prameny nyní požehnám. Modleme se. Bože, děkujeme ti za to, že jsi všechno tak moudře a krásně stvořil. Děkujeme ti za přírodu. Děkujeme ti za všechno to, co se v přírodě pohybuje živého. Děkujeme ti za krásy, které znovu a znovu můžeme objevovat. Za nejrůznější květy, stromy, za to krásné kolem nás. A tak tě prosíme také a děkujeme ti za vodu, za tento veliký dar, který nám přináší život. Voda je také znamením duchovních hodnot. Kristus krátce před svou smrtí řekl, jestliže někdo žízní, ať ke mně přijde a pije z pramenu živé vody, čímž myslel Ducha Svatého. A tak tě Bože prosím, abys tuto vodu požehnal. Ať je tento pramen požehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Thank you.
Thank you.
Lapšírva srdce. Vodičko čistá, dobře, 4, 4.